Dneska to je Train Sim v Robloxu a pojedeme linku ze Skrochovic do Civlína. Tahle hra mě zaujala tím, jak vypadá, jaký má grafiky. Tak, zavíráme dveře. Mezitím, co Marturba vyjede ze stanice, tak mi dej prosím odběr a like, budu za něho moc rád. Jste se ptali, proč mi to tak jako laguje a takovýhle věci. Za první nejsem na svém main počítači a za druhý tahle hra je ještě v alfě a můžeme teda vyjíždět ze stanice Skrochovice ve Slezsku. Odjíždíme od hlavní tratě a jedeme na lokálku. Jen tak vy, co tady začínáte, doporučuji tohle linku jezdit s takovýma těma normálníma vozama. Pak se to vyplatí, máte za každou odežděnou, máte asi 5000 coinů a když si to takhle nagrandíte, tak pak doporučuji koupit tak tyhle ty dvoupatrový vagóny. Ale fakt, to není jenom mým počítačem, vidíte, že někdy to jede prostě úplně krásně plynule a někdy si to prostě extrémně zasek přijíždět do stanice Nikolice. Tady jsou ale hodně malý perony, proto jsem si vzal jenom ty dva vozy. Vidíte, tady ve stanici Nikolice je taková zastávka. Vyjíždíme ze stanice Nikolice a míříme do stanice Mikolejnice. Tato stanice, nebo stanice Mikolejnice, jediná křižovací stanice z celé téhle tratě. Někdy tam občas někoho potkám, protože na té lokálce se docela vyplatí jezdit. Pokud teda začínáte, pokud pak už máte víc těch vlaků a víc těch vozů, tak už se vyplatí spíš na té hlavní trati. To je třeba v tom menu ukázaný, že jo, to je až vlastně u té stanice ta 40. Tady máte třeba 100 lidí na jednu stanici a tam máte prostě třeba 800 lidí, jo. Takže fakt vidíte, že tady ten vlak mám tak 190 plnej, ale to je hlavně z Skrochovic. Kdybych jel na hlavní trati, tak ho mám jako úplně plnej všude. Což si někdy můžem projet, ale nevím. Moc se mi do toho nechce, protože ono přece jenom mít to takhle zalegovaný, tak je pak docela otřes stříhat, abyste tam vystřihli přesně ty záběry, které zas tak zalegovaný nejsou. Myslím si, že teďka už bych měl mít nějak tak vyplý ty stromy. Protože ano, sice to kazí trošku zážitek té jakoby jízdy, ale zase tak se vám to neseká. Jo, já jedu přesně 41 km. Dáme si to na jedničku, takže tady 40 km. Třeba tady u těch Mikolejnic je pravda, že ty stromy trošku kazej to, protože to je v podstatě stanice, která je obklopená stromama, ale tak co se dá dělat. Vítejte ve stanici Mikolejnice. Fakt tahle stanice se teď zdá, že je taková jako holá okolo, ale normálně tam jsou stromy, jenom prostě to. Já jsem tohle chtěl teda na počítači to, ale jelikož Roblox už nepodporuje Wine, nebudu vám tady říkat, co to je. My vyjíždíme ze stanice Mikolejnice, ještě si tady dáme request od dispatche a pozor, někoho budeme mít a rakvička hezky. Tak tady zatroubíme. Tohle má teda hezkou soupravu a mně se i líbí na téhle hře to, že je to trošku pay to win hra, protože si tady můžete třeba kupovat coiny nebo Game Pass, kde máte různý vlaky, ale co se mi líbí na tom, že ty vlaky pořád jsou dosažitelný i bez prostě nějakého kupování do té hry. To se mi na tom nejvíc líbí, protože pak je to takový blbý, že prostě vidíte člověka, jak má zrovna třeba rakev a vy chcete taky. Jediný co, tak já třeba tu rakev v tom nemám, jakoby v train shopu, protože ona se vám odemkne, jako třeba Sisel, který se vám odemkne po tom, co si koupíte Pershinga a tak dále. No, nicméně, příští stanice je Syrovice. Doufejme, že to stihneme, ale máme na to tak 4 minuty. Jo, tamhle je pak trať dál, ale to zatím moc dodělaný nemají. Jo, tady už je ta 20, to už je v těch Syrovicích. To ještě dodělaný nemají, ale ty tratě dodělávají docela postupně. Jo, že třeba byla jenom hlavní trať, teďka už je takhle ta lokálka, která vypadá teda na vzhled hrozně pěkně. Můžu vám dát tady nějaký obrázky, kterými aspoň nebudou nějakým způsobem lagovat hru a takhle no. Tak máme tady 20 km v hodině a taky stanici Syrovice, že tak. Ale je blbý v tomto úseku pak to, že tady prostě je úsek na 2 minuty do Civlína a v tom musíte zbrzdit, já nevím kolikrát, prostě na těch 20 km. Asi jednou u jednoho takového přejezdu, což není jako úplně příjemný. Už jedu víc jak 24. No dobrý, už tady máme 40 km.
A vidíte zase tady 20. Jo, ale zase tady nebudem zase tak zrychlovat, protože vítejte ve stanici Syrovice. Tahle stanice je předposlední. Tady to taky není zase tak malá stanice, ale zase vejdou se mi tady téměř, nebo vejdou se mi tady ty 2 vozy. Tady by se možná ty 3 vozy vešly, ale já jsem to bral na jistotu s těma 2 vozma. Bereme cestující, tak příští stanice je Civlín, což nevím, jestli stihnu, protože jako fakt za 2 minuty to nevím, jestli stihnu. Když tak tohle celý video bude extrémní fail, protože jako fakt, ono je to sice po rovince až jako dozadu, ale přece jenom jako necelý 3 minuty jsou necelý 3 minuty. Já jsem byl rád, když jsem tam dojel jako za takových těch, takže tady asi tu 20 jako wow. Stejně jako přejedem, protože to prostě nemá smysl tady se nad něčím prostě zaobírat. Jo. Tohle je jediná nevýhoda těchto nových her, že ještě se tam musí dopilovat takovýhle věci. Jo. Že vidíte, sice si selektuju prostě jako nástupiště, tady zrovna bude ta 20, ale tam mě v celku moc nezajímá, jelikož se omlouvám, ale prostě mám tam 2 minuty, jo. Se mi to teda teďka nedespawne, ale myslím si, že ne, no tak. Teďka to potřebujeme hodně zrychlit, protože mám minutu 40, jo. Minule jsem to zvládal, protože to jsem neměl tak pomalý dveře, jo. To jsem měl ještě takový ty startovní vagóny. Teďka nevím, jestli to zvládnu. Když tak, jak říkám, tohle bude obrovský fail, ale jo, hele. Tady už je ten nákladák, který tady... Jo, hele, už bych mohl jako zase přidat. Protože přece jenom do 43 to je ještě v pohodě. Jo, hele, už přijíždíme sice do stanice. No, minuta 15 to nevím. To nevím, jestli stihnu. Ale myslím si, že ono by se to mělo už počítat, když dojedete na to nástupiště, takže si myslím, že to zvládáme. Jo, třeba někdy v takovýhle fázi jsem byl, když jsem měl 8 sekund, což nebylo úplně nejlepší. Tak, jdete v Civlíně. Je to naše poslední stanice. A tady náš vlak končí. Myslím si, že dál to ještě určitě bude víst, ale to zatím neudělali. Jak říkám, vítejte v Civlíně, tohle je taková koncová stanice. Jo, je vidět, že bez těch stromů, když to máte nastavený, tak, nebo limit, tak je vidět, že ještě úplně to okolí té tratě nemají dofixovaný. Jo, že tady jsou jenom takhle baráčky. Ale je to taky moje chyba, že si tam nemám, že tam nemám ty. No nic, já si s vámi loučím. Jestli chcete další video z této hry a doufám, že už je moc nezalagovaný, tak určitě dejte odběr nebo like a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.